Super 2000, auto, které je jakoby znova zrozené, protože na Bohemce dostalo kapánek za uši. Honzo, pojď před auto, pojď, neschovávej se za něj. Auto v kapánek v novém designu, mně se ten design hodně líbí, takže za to tě musím pochválit, za tu Bohemku už méně. No a jednu německou posádku už jsme tady viděli a slyšeli a my se teďko těšíme. Thank you.